si pamatuju, tak si dostal na držku ty. Nikam se stěhovat nebudeme. Pane, jeden vychladnout. To nemáte dost? Nerozuměle si vypadni. Nebo uděláš co? Kluci, podneste to dolů. Dáme si to na barák, ať vědějí, s kým mají tu čest. Ozbrojený odpor je jediný, co na ty svině platí. A co chcete dělat? Škodit jim tady. Jako to dělal táta Náčku. Kde jsi to vzal? Bacha! Pízlárně v Chlumci je zbraní dost. Vezmeme si, co potřebujeme. Co se do prdele stalo?